Václav Klaus mladší poškozuje ODS. Strana ho kvůli tomu vyzvala k odchodu z poslaneckého klubu. O víkendu by pak mohla jednat o jeho vyloučení. Co přesně občanským demokratům na jejich poslanci vadí? Co pro ODS znamená následná ostrá kritika Václava Klauze staršího? A s jakými cíly jdou občanští demokraté do evropských voleb? Mým dnešním hostem je místo předseda ODS a poslanec Martin Kupka. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý podvečer. Pane místo předsedo, sobotní výkonná rada by měla o případu Václava Klauze mladšího debatovat nebo jednat. O čem přesně budete jednat? Budete jednat o jeho vyloučení z poslaneckého klubu nebo vyloučení ze strany? Tak budeme se nepochybně vracet k té výzvě, kterou adresovali Václavu Klauzovi, mladšímu poslanci, kterou jsme mu adresovali. A zároveň se třeba jistě budeme bavit i o těch posledních výrocích, protože se ukázalo, že u toho naprosto nemístného příměru nezůstalo, že jsme se teď dočkali dalšího no, no, před v ve v přirovnání plánu Emanuela Macrona k Mein Kampfu. Pro mě Macron taky není politik mého srdce, ale takové přirovnání prostě nepatří do veřejného prostoru, nepatří do politiky. A dobrá, kdybych se tady ještě jednou ale zeptala, o čem budete v sobotu jednat. Jestli tady to bude ono vyloučení z poslaneckého klubu nebo z občanské demokratické strany? Budeme jednat o tom, jak se s tím vypořádat, protože vypořádat se s tím nepochybně musíme. Zatím nám Václav Klaus vzkazuje prostřednictvím svých výroků a prostřednictvím svých gest, že vlastně v ODS moc být nechce a že by mu možná vyhovovalo, kdyby ho ODS opravdu vyloučila. Tak uvidíme, já nechci předjímat, ta výkonná rada bude zítra, budeme diskutovat o tom, jak se s tím občanští demokraté vypořádají. Vy jste dali Václavu Klausu mladšímu čas na rozmyšlenou, jak se k té vaší výzvě postaví, nicméně on On vám celkem obratem zkázal, že ze strany sám dobrovolně odcházet nechce. Pozvali jste ho na to zítřejší jednání výkonné rady? On není členem výkonné rady a myslím, že i po těch posledních projevech a gestech dává opravdu sám najevo, jak to vlastně myslí a co chce on sám. Byť na oko říká, že z ODS odcházet nechce, ale. Ten e, názorový rozdíl je patrný. Je patrný v těch posledních e, jeho výrocích, ale je patrný v dlouhé době. E, konkrétní příklad. E, Odes přece říká dlouhodobě, že chceme Evropskou unii, e, která toho bude dělat méně, ale bude to dělat lépe. A vyjádření, že má Česká republika z Evropské unie odstoupit mezi tím, je taková propast, že to není únosné proto, aby nám voliči rozuměli a vnímali e, Odes jako srozumitelnou a její vzkazy e, před volbami jako jasné. Mimochodem, proč jste jako poslanecký klub rovnou Václava Klauze mladšího nevyloučili? Vy jste mohli, tuším. Eh, mohli jsme, ale eh, mimochodem takové gesto já pokládám i za politicky zralé a správnější. Je to výzva adresovaná jemu, se kterou se může nějak vypořádat. Eh, zatím to, jak to dělá, mě teda nenaplňuje eh, žádnými pozitivními dojmy. Kdy občanští demokraté naposledy o podobném vyloučení nějakého svého čelného politika rozhodovali? A teď myslím rozhodovali kvůli tomu, že se názorově rozešli. Já vím, že se to dělo v okamžiku, kdy se ODS štěpila a vznikala Unie svobody. Tehdy tam taková rozhodnutí byla, týkala se právě názorů. Tak z té nedávné doby o takových případech nevím, ale k těm vyloučením také docházelo a ode se jako každá politická strana musí mít také nástroj, jak v okamžiku, kdy opravdu třeba výlučná názorová výlučnost znamená v tuhle chvíli už poškozování té politické strany, protože se stává nečitelnou, tak jak se s tím vypořádá. Není to nic výjimečného, děje se to ve světě a konec konců politická strana je to od toho, aby vyjadřovala, chce být politickou stranou, nějaké názory, nějaké hodnoty a v okamžiku kdy se do toho řečiště názorového odez zůstává i v tomhle směru širokou politickou stranou. Stále u nás jsou lidé, kteří budou mít v rámci nějaké jako standardní škály názorové třeba v jako různě v jiné akcenty, ale tady se ocitáme v situaci, kdy už to je na úkor té politické strany, kdy to znamená pro tu politickou stranu nečitelnost. Když byste mi měl říct vy osobně své vlastní důvody pro to, proč prostě už Václav Klaus pro vás do ODS nepatří. Jaké jeho politické postoje, krom těch, které jste teď zmiňoval, by to byly? Jestli skutečně pro vás osobně ta poslední kapka bylo přirovnání poslanecké sněmovny k židovskému výboru, což je tuším výrok ze začátku tohoto týdne, nebo jestli uh, už to byly výroky předchozí? To byla spíš poslední kapka, protože podpora proti kandidátům Dáta občanských demokratů v senátních volbách je přece také jasná zpráva o tom, kde chce vlastně být a jestli s tou politickou stranou dýchá. Což byla podpora kandidáta SPD Ladislava Jakla. To je jeden konkrétní příklad. Tehdy také Václav Klaus mladší dostal žlutou kartu zcela logicky, a od té doby uplynul čas a jeho reakce je taková, jaká je. A je to celá řada dalších názorů, jeho hodnocení české účasti v Afganistánu. A. Zahrven členství v NATO. Pro mě je přesně tohle vyjádření eh, hodnot, které ODS dlouhodobě drží a nemá je přestat držet. A v okamžiku, kdy se eh, v této oblasti objeví tak protichudný názor, tak to samozřejmě tu politickou stranu poškoduj, poškozuje eh, a při nejmenším eh, znevěryhodňuje eh, to, když já naopak třeba říkám, nebo předseda Fiala říká, že jsme jednoznačnými zastánci naší účasti v NATO. A co víc, že dokonce si nedovedeme představit, že by měla Evropská unie vymýšlet nějakou alternativu, protože na naší straně je především závazek, jak dostat o něm dvěma procentům například podílu HDP pro náklady výdaje na obranu. Pane místo předsedo, jak těžké je pro dnešní ODS takovéhle rozhodování o Václavu Klauzovi mladším. A ptám se s odkazem na to, kolik takzvaných Klauzovců ještě v ODS je, kolik lidí, kteří přece jenom pamatují časy s otcem Václavem Klauzem starším, kteří podporovali jeho politiku a, a jsou takový mezi vámi. Například poslanec Jansko Peček ze středočeský kraj také nehlasoval pro výzvu směřující k Václavu Klauzovi mladšímu. ani pro mě to není jednoduché, protože s Václavem Klauzem Mladším se potkáváme na na mnoho věcí máme názor podobný, v některých se rozcházíme to je, řekl bych, i v politice, v běžném životě přirozené a v okamžiku, kdy to dospěje do toho stádia, do kterého to podle mě dospělo, tak to vyžaduje řešení a ta politická strana to prostě řešit podle mého přesvědčení má. Jak těžké to bude jako každé takové rozhodnutí? To opravdu není úplně jednoduchá věc, ale v tomto případě je opravdu nezbytná, pokud bychom dál neměli ztrácet například i své voliče, protože nám nebudou rozumět. Jak podle vás také v této chvíli ve straně rezonují slova otce Václava Klauze mladšího, bývalého prezidenta Václava Klauze, který řekl, že občanští demokraté tímto svým krokem směřují do bezvýznamnosti a že je zde prostor pro to, aby vznikla tedy skutečná pravicová strana, protože vy dle Václava Klauze staršího nejste. Jaký, jak, jakou reakci na to, jak na to občanští demokraté reagují? Tak my jsme od Václava Klauze staršího zaznamenali celou řadu gest, vyjádření podobného charakteru, kdy už dal jasně najevo, že ODS není jeho strana. Naposledy si pamatuju, jak podporoval politický projekt Hlavu vzhůru a to nebylo jediné. Takže to v tomto směru není překvapení a řekl bych ale, že se spíš on odklonil od linie ODS, změnil názor jeho postoj vůči Evropské unii před lety zdaleka nebyl takový, jaký prezentuje dnes. A samozřejmě změnila se i Evropská unie, ale tohle je také dobře vidět. Říká můj dnešní host, kterým zůstává místo předseda občanské demokratické strany a poslanec Martin Kupka. Pane místo předsedo, zůstane Václav Klaus mladší předsedou školského výboru poslanecké sněmovny? O tom nepochybně budeme jednat, to není téma tohoto dne. Já se ptám proto, že to je poměrně významný sněmovní post, který občanští demokraté získali po volbách, když se rozdělovaly pozice v poslanecké sněmovně. Mnoho předsedů sněmovních výborů nemáte. Bude to téma to, že by Václav Klaus opustil pozici křeslo předsedy? Já myslím, že to logicky podle toho, jak dopadne i ono sobotní jednání, bude předmětem nějakých dalších diskuzí i v rámci poslaneckého klubu. Nutně musí být, je to logické. Když jste před chvílí jedna ze svých odpovědí hovořil o tom, že jde o to, jak vaši voliči vnímají občanskou demokratickou stranu, jestli vám rozumí vaší politice, kterou reprezentujete. Jak jste v této souvislosti vnímal kauzu starou pár dní, kdy zejména na sociálních sítích čelila velké kritice vaše první místo předsedkyně Alexandra Udženia za to, že se zúčastnila na oslavy mediálního magnáta, moderátora Jaromíra Soukupa a pak se fotografií z té oslavy i prezentovala na sociálních sítích. Um, šel byste na takovou oslavu? Měl jste pozvánku? Měl jsem pozvánku, nešel jsem na tu oslavu. Myslím, že to bylo symbolicky nešťastné, ale nesnese to srovnání uh, s tím, uh, co zažíváme v případě dlouhodobé uh, aktivity Václava Klauze mladšího. To je opravdu nesouměřitelné a vezmeme-li v potaz uh, to, co všechno uh, prezentuje Sandra Ugenia uh, v rámci programu občanských demokratů, to je pro politiku přesně významné, zásadní, tak takhle se mi to jeví v těch vahách. A ještě jedna věc, která také se objevila v souvislosti s tím v některých komentářích dohromady zmíněná u otázky toho, jestli je občanská demokratická strana dostatečně čitelná. A to byl moment, kdy se do čela Olomoucké organizace ODS vrátil váš bývalý místo předseda, čelní politik, tvář ODS Ivan Langer. Je to také pro vás něco, u čeho si je na místě klást otázku, zda je ODS srozumitelná, nebo je to také jiná situace? Já myslím, že to je také jiná situace. Já to vnímám jako chybu a myslím, že tohle se pro řadu lidí prostě bohužel spojuje s jednoznačně negativním obsahem. Byť si to Ivan Langer podle mého soudu nezaslouží už pro to, co se třeba odehrálo v oblasti digitalizace v České republice říká můj dnešní host, kterým zůstává místo předseda občanské demokratické strany Martin Kupka. Vás o víkendu kromě jednání o Václavu Klauzovi mladším čeká také, řekněme možná pro vás především, programová konference ODS. Jakou žhavou atraktivní novinku ve svém programu chystáte? Je to hned několik věcí. My především chceme udělat takový výkop toho, že začínáme pracovat na programu pro další sněmovní volby a hlavní část... V Pochopitelně bude start ostré kampaně pro volby do Evropského parlamentu, kde představíme to, s čím občanští demokraté přicházejí. Já myslím, že je jasné, že nás nikdo nemůže podezírat z eurohujerství, ale také jasně říkáme, že nejsme zastánci Chexitu, že naše pozice spočívá ve zdravém, selském pohledu na to, že patříme do Evropské unie a máme se snažit o to, aby, jak jsem říkal, Evropská unie toho dělala méně a dělala to lépe, aby nás zbytečně ne zahlcovala byrokratickými nesmysly a mířila na to, pro co sama vznikla, aby dál fungovala podpora volného trhu, aby se podařilo navázat smlouvy s dalšími zeměmi v Ázii a podobně. V tom já vidím na prvním místě smysl Evropské unie a to, že jsme samozřejmě součástí stejné kulturní rodiny, to je jasné. Tomu rozumím, ale to jsou ostatně dlouhodobé teze, které občanští demokraté zdůrazňují. Ale když jsem se ptala na nějakou tu programovou novinku, pane místo předsedo, tak já ji vidím například v oblasti reformy státu, myslím, že pro spoustu lidí, kteří dnes v České republice žijí, a myslím, že se jim ve velké většině případů žije vlastně docela dobře byť se to vlastně nemá říkat, politici mají spíš strašit. Ale já si troufnu tvrdit a ukazují to všechny ekonomické ukazatele, že i v porovnání s jinými zeměmi jsme na tom dobře, ale kde na tom dobře nejsme a co lidem vadí, tak je obrovská byrokratická zátěž. Spousta zbytečné administrativy a také fakt, že to množství zákonů a předpisů omezuje svobodu lidí. To je jedno z podstatných témat občanských demokratů a myslím, že jedna z těch důležitých novinek a nespočívá jenom v tom, že řekneme, že chceme méně byrokracie, ale přinášíme konkr konkrétní vizi reformy státu, která bude znamenat, že budeme mít méně povinností. A jeden z těch konkrétních způsobů, jak to udělat, spočívá v tom, že chceme ustavit pravidlo, novou povinnost, jen cestou zrušení dvou jiných povinností. A že s každou nově přijímanou zákonnou normou, a s tím už jsme do sněmovny přišli, bude důvodová zpráva obsahovat jednoduchou přehlednou tabulku, co ta změna lidem přináší za povinnosti, případně jaké povinnosti ruší. A je jasné, že v ten okamžik bude mnohem složitější pro některé poslance, ale i pro vládu předkládat nové a nové zákony, protože v tu chvíli bude přehledné, co ten zákon ve skutečnosti přináší, jak dopadne na lidi. A my jsme si to už vyzkoušeli. V předchozím období jsme přicházeli z iniciativy Zdeňka Zajíčka, prezidenta ICT Unie, s velkou podporou ODS, s právním elektronickým systémem, který dneska, protože to stát bohužel nepřijal, vláda se k tomu nakonec postavila zády, chopila se toho hospodářská komora a dneska díky tomu podnikatelé vědí a můžou využít takový chytrý kalendář, který jim řekne, jaké povinnosti mají. A já si myslím, že tohle by měl stát zajistit nejenom pro podnikatele, ale například pro starosty obcí, pro ředitele škol, všude tam, kde už dnes naložil spousty a spousty byrokracie a spousty a spousty povinností. Aby v tom byl pořádek, aby bylo jasné, jaké povinnosti mají a hlavně aby ty povinnosti začal rušit, pokud jsou zbytečné. Já se vás ptám na ty konkrétní programové věci, protože vůči občanské demokratické straně z poslední doby zaznívá kritika, že jste s konkrétními návrhy tak trochu ve stínu v rámci opozičních stran konkurenčních pirátů, kteří na veřejnost, řekněme, chrlí nebo prezentují mnohem více konkrétních návrhů než občanští demokraté. Vy jste od pirátů slyšela něco o tom, co jsem zmiňoval teď? To jsou už konkrétní. Tak Digitální ústava, pokud se nepletu, pane místo předsedo, to je návrh, který předkládáte společně všechny poslanecké tak. kluby v poslanecké sněmovně. a, a, spolu a s Pracuje na tom výbor pro veřejnou zprávu, vedený Ivanem Bartošem. Ano, a troufnu si tvrdit, že náš podíl e, s Ivanem Bartošem a s dalšími je velmi vyrovnaný. A co je důležité, také vědět, že tu klíčovou iniciativní roli v tom hrála ICT Unie, hospodářská komora a, a ti, kteří v oblasti ICT průmyslu působí. E, protože je pro mě. Tak fakt ono je podstatné, aby to věděli vaši voliči. A o to se snažíme. A tady to taky předkládáme. Mimochodem, možná jste zaznamenala konferenci, kterou jsme měli v Praze eh, před dvěma měsíci, a z níž právě vyšly i konkrétní návrhy nových zákonných úprav. Další věc, se kterou chceme přijít a která s tím také souvisí, souvisí s naší snahou a s tím eh, Piráti nepracují, protože možná to pro ně není tak důležité, že se má změnit postoj států. K lidem. Že pořád zažíváme to, že stát spíš hrozí varovným prstem, kontroluje a pořád někde slídí, ale že by to mělo být přesně obráceně. Stát by na prvním místě měl lidem sloužit. A agendy, které má, tu nejsou proto, aby tu byli sami o sobě. Ty jsou tu přeci proto, aby něco přinášeli lidem. A ta digitální ústava, o které je řeč, je zrovna jeden z důležitých nástrojů, jak ten postoj změnit, protože poprvé říká, za daně, které platíte, Máte právo na služby. A to je další důležité téma té konference, které bude zítra, kdy říkáme daně a co za ně. Aby bylo jasné, že je tu jasná vazba, že tu má být jasná vazba mezi tím, když zaplatíte ze svého platu, ze svých příjmů daň a že vám za to stát má něco nabídnout. A brát to vážně. Mimochodem, v souvislosti s touto debatou mě napadá, kdo je pro vás na politické scéně vlastně v tuto chvíli největší soupeř. Je to neohrozitelné v preferencích pořád jasně vedoucí hnutí? Ano. Nebo piráti, kteří vás v některých průzkumech přeskakují a ujímají se pozice dvojky na politické scéně. Jednak v politice není nikdo neohrozitelný, protože politice bohužel jsou vlastní skandály toho posledního významného. Řekl bych fatálního, jsme svědky v posledním týdnu, mám na mysli kauzu Faltínek a nemusíme se bavit o té trestně právní rovině, ale o jiných. Abych odpověděl ano, na děkuji. vaši otázku. Naším programovým soupeřem samozřejmě zůstává levice. Sociální demokraté s tím, co všechno jsou schopni slíbit, aniž by na to měli. Tak to na peníze. Na naší politické scéně může být otázka, kdo je, když říkáte, že vaším soupeřem ano, je levice. A, tak. Přesně tak, protože ke spoustě těch nápadů a k velké spolupráci s komunisty se hlásí ano, které na druhou stranu říká, že je tu pro všechny, ale myslím, že nikdy v historii lidstva neexistovalo hnutí, které bylo pro všechny a to, které si na to hrálo, tak brzy vyústilo v nějakou totalitu. A to je dohledatelné v historii, takže bych se brál vyjádření, že je tu nějaké hnutí, které má být pro všechny. Každé politické uskupení má mít přeci názor směr, střed která ukazuje někam k politickým hodnotám. Takže jasným soupeřem zůstává levice a pak samozřejmě v politice máte také konkurenty. Pro ODS svého času byla významným konkurentem TOP 09. Teď se té role konkurentů chopili piráti, kteří přišli tak jako před časem, přišli věci veřejné a hnutí ano jako neokoukaní a Teď je na nás, abychom ukázali, že v tom. Takže tím jasném... hlavním konkurentem Piráti jsou. S konkurentem nepochybně jsou. Naším soupeřem na politické scéně tím nejpodstatnějším je hnutí ano. To je jasné, protože e, ODS e, jako strana, která e, má co nabídnout a která má také jasnou představu, jasný program, e, jak chce dál zpravovat tuto zemi, tak pro ní přirozeně tím soupeřem, vyzývatelem je hnutí ano. Jakým uh, symbolem pro další vývoj ODS by bylo, pokud by piráti občanské demokraty přeskočili v eurovolbách? Skončili by druzí? Tak bychom samozřejmě bojovali dál, to, o tom není sporu a já pevně doufám, že se to nestane. Náš e, úkol je uspět v těch volbách co nejvíc a ukázat, a to je myslím velká výhoda konzistentní pohle, politiky občanských demokratů, e, že i na evropském poli jsme schopni přesně popsat, e, co by Evropská unie měla dělat lépe a posílíme-li a o to se snažíme, tak to také budeme schopni lépe prosazovat. A platí, že chceme být slyšet víc i v Evropské unii a a mimochodem, když se podíváte na to, co občanští demokraté říkali o e, povinných kvótách, co říkali o mnoha jiných oblastech, e, co třeba dlouhodobě říkáme o tom, že e, není alternativou nová evropská armáda, že tu máme na to, e, tak zjistíte, že vždycky po nějakém čase e, to zopakuje hnutí ano, případně někdo jiný, protože v tomhle případě je tu jako pevný pilíř pro každého, kdo se e, chce orientovat směrem doprava, e, tak je tu jasná konzistence politika občanských demokratů. Tak ve volbách kde bohužel o to, kdo tím opakováním osloví voliče. E, to platí samozřejmě také, ale já v tomhle směru jsem přesvědčený a svědčí o tom konec konců i jasný pozitivní výsledek ODS v senátních volbách, které jsme vyhráli, a úspěch v komunálních volbách. Takže v tomhle směru opravdu máme české veřejnosti co nabídnout a určitě naše účast, početnější účast v Evropském parlamentu bude dobrou zprávou pro to, aby Evropská unie fungovala lépe. Říká můj dnešní host, kterým byl místo předseda Občanské demokratické strany a poslanec Martin Kupka. Děkuji vám za návštěvu ve studiu. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.